Zdravím, mé jméno je Tomáš a vítejte na kanále Kulatý nesmysl. Dneska se zaměříme na to, jestli se vůbec vyplatí koupit Football Manager 2023. Tak pojďme na to. Koupit či nekoupit? To je oč tu běží. Jedna z těch větších novinek, kterou si určitě ve hře hnedka všimnete, tak je Squad Planner. Ten přibyl tady na té levé straně. Vy můžete vidět podle taktiky, kterou si nastavíte, tak vidíte jednotlivé pozice a v nich si můžete nastavovat, respektive ta hra vám ukazuje to, jak bude ten tým vypadat tuhle, další a ještě následující sezónu. Je to hodně šikovný v tom, že najednou už si nemusíte psát nikde poznámky na papír, do Excelu nebo do Wordu a vidíte tam hnedka na první pohled, jak ten tým bude vypadat, včetně hostujících hráčů, zraněných a podobně. Samozřejmě si to nastavujete tak stejně jako v klasické taktice. Já tady mám teďka zrovna Slavy, když se podívám na defenzivního záložníka, tak tady můžete vidět podle toho, jakým způsobem je seřazené, to znamená jedničkou na téhle pozici je Tomáš Holeš, potom provod Oscar a tak dále a tak dále. A když si tady dám další sezonu, tak tady uvidím, že mi několik těch hráčů odpadne, to znamená, jde tady vidět, že tady není Tiehy, Hromada a pár dalších, které si samozřejmě nezapamatuju. A to znamená, že já musím dávat pozor na to, že se mi ten počet hráčů na téhle pozici sníží. Když se podívám ještě na další sezonu, tak tady není rozdíl, to vypadá. To znamená, že OK, tak mám tady nějakých 5 hráčů, možná by dávalo smysl tady třeba podepsat někoho dalšího. Takhle to funguje skrz všechny pozice. Tady na útočníkovi, tak zase jde vidět, teďka mám 4 útočníky, když se podívám na další sezónu, tak je tady vlastně Fila, který se vrací a je teďka pryč. A když se podívám ještě na tu následující sezónu, tak bych tady měl očividně mít nějakého dalšího útočníka. Takovýhle rozpad se dá udělat i dle zkušeností, to znamená, tady můžete vidět hráče, kteří se teprve vyvíjí, nějakým způsobem, kteří rostou, jsou v růstu, potom v píku, to znamená ve svých nejlepších letech. A zkušení hráči. Opět to ukazuje o nějakém tom rozvržení týmu, kdy myslím si, že kdybych se podíval třeba na Slovácko, tak by to rozdělení vypadalo dost jinak. Co je fajn, tak v rámci toho squad planneru jsou tady nejdůležitější věci, to znamená, jakým způsobem jsme si s tím hráčem dohodli jeho čas. Tohle to mi dělalo třeba osobně hodně problém, kdy já jsem nevěděl, jak to mám, furt jsem se musel dívat do squadu, abych tam viděl vlastně, jak ten hráč, jak s tím hráčem to mám dohodnutý a podobně. Takže jo, tohle to za mě je úplně skvělá novinka, půjdeme dál. Další věcí, která je upravená, tak jsou klubové vize. To jde vidět tady na tomhle obrázku, respektive je to tady více zjednodušené, než to bylo v předchozích letech. Pokud jste hráli FM v minulých letech, tak budete jasně vidět ten rozdíl. Je to trošičku více zjednodušené, není tady miliarda obrázků a klasicky tady vidíte, podle čeho jste hodnocení, to znamená dosáhnout skupinové fáze Evropské konferenční ligy. To vlastně můžu rovnou zakřížkovat, protože to se nepovedlo. A vyhrát ligu, což nejdůležitější věc. A potom nějakým způsobem, ať se nám povede FA Cup. Klasické requesty na boardu, to znamená zvyšování, snižování výplaty a podobně. A když se podíváme, co tady přibylo nového, tak jsou to supporters. Tady jde vidět, jakým způsobem je procentuální rozdělení jednotlivých fanoušků, od těch hardcoreových, jádro, rodinné, korporátní a tak dále a tak dále. A zároveň tady jde vidět, jakým způsobem ten klub performuje na sociálních sítích, kolik se prodává vstupenek a zároveň, jakým způsobem jste hodnoceni od fanoušků. To znamená, že tady za Slávy tak jde vidět, že musí mít větší reputaci než Sparta a než Plzeň, což je způsobeno i tím, kdy jsme rivalové a potom být nějakým způsobem úspěšný nebo se snažit vyhrát tu první ligu. Hrát nějaké, jako zase nějaké taktiky, ale myslím si, že každý vždycky tam hodí tu svoji taktiku, kterou rád hraje a je mu jedno, jestli má hrát takovou nebo makovou. Za mě tohle je to fajn věc. Není to teda tak velká novinka, jak je prezentováno od Football Manageru, ale je to zase něco, co to přiblíží trošku blíže k tomu reálnému fotbalu. Další věcí, která tady přibyla, tak je timeline a opět spíše bych řekl takové to podcukrování, ale
ne žádná obrovská novinka, ale tak jak bylo v loňském FMku představené shrnutí té ligy, nebo toho roku, tak tady je teďka udělané shrnutí té vaší sezóny, to znamená, co se kdy stalo a podobně. Zase, je to fajn to tam mít, ale nemyslím si, že je to něco, bez čeho by se nedalo žít. Je to super, že se můžu za několik roků podívat, jo, jakým způsobem byla ta cesta, čeho jsme dosáhli v těch jednotlivých letech, ale není to něco, bez čeho bych si tu hru jako nedokázal vůbec představit. Další věc, kterou si všimnete ve hře, tak Football Manager 2023 má nově licencovanou Champions League, Evropskou ligu a Evropskou konferenční ligu. Je to tady vidět i zrovna, když hrajou teďka za Slávy, to znamená, je tady oficiální nástup a jako za mě je to fajn, je to něco nice to have, ale není to něco, co byste tam módama nedostali. Jo, docela to prezentují jakožto převratnou věc, nebo jo, je to super, máme Ligu mistrů, ano, je to fajn, ale není to něco, co vyloženě bych tam potřeboval mít, nebo si tam prostě tím modem nedostal. Ale OK, prostě je fajn to tam mít. Já bych chtěl ještě doplnit, že AI prošla taky nějakou obměnou, ale ta prochází obměnou každý rok. Brankaři jsou trošku vylepšenější, vypadá to zase o dost reálněji. Hráči teďka dělají první doteky, to znamená, že jde vidět, že ten hráč to zpracoval dobře, špatně. Je to trošku více takové živé, ale tohle je něco, co oni mění každý rok. Takže jenom jsem to chtěl ještě zmínit, že AI je taky upraveno. Jenom asi zarytý fanoušek si toho vyloženě všimne, jinak ta grafika zůstala podobná. Další novinka, která se schovává přímo v taktice toho, jakým způsobem se ti hráči chovají v obraně, tak co tady zůstalo, jakým způsobem mají chodit ti hráči do souboje, to znamená tvrdě, anebo spíše zůstávat na nohou, když to přeložím, ale řekněme nepadat na zem a nechodit tvrdě do těch soubojů. Potom, co tady je nového, tak je defenzivní linea, to znamená, jestli ti hráči mají spíše více vystupovat dopředu a zvyšovat ten tlak, nebo spíš si mají nechat dát odstup. Zase nějaké dvě možnosti, určitě fajn tady mít. Trošičku upravená věc z minulých ročníků, ale myslím si, že úplně to stejné, co bylo loni. To znamená, jestli chcete spíše toho oponenta nechávat hrát na křídlech, a nebo ho více vést doprostřed. Je to trošičku upravené graficky, trochu jinak nazvané, ale jinak je to úplně to stejný, nebo úplně to stejný asi ne, ale z větší části to stejný. A potom ještě poslední věc, jestli chcete nechávat ty hráče centromat, nebo respektive toho oponenta. To znamená, jestli máte vysoké obránce, kteří jsou dobrý ve vzduchu, zároveň oni mají nějakého malého útočníka, tak radši budu odkrývat strany a ať prostě centruju do té šestnáctky, než ať to obehrávají někde jinde nějakou kombinací. Takže tohle z toho tak je asi fajn, jako příjemná změna. Když si to nějakým způsobem shrneme, za mě super, skvělá, úžasná věc Squad Planner. Myslím si, že to dává najednou zase možnost v tom manažerovi strávit o dost více času. Druhá věc, když se podívám do těch klubových vizí, tak ti fanoušci. Je to fajn to tam mít, že vidíte, jakým způsobem se na ty fanoušci koukají, jakým způsobem je uspokojit. Je to zase trošičku realističejší, když tady začnete s nějakým týmem z nižší ligy, postupně mu rostou followeri, lidi více chodí a trošičku se vám to proměňuje. Zase, jakože fajn věc. Co se týče té taktiky, a oni tam vždycky každý rok něco mění, to znamená, já tam teďka nemůžu vlíct, protože jsem v zápase, ale jsou to další nějaké dvě možnosti. A co je za mě docela škoda a docela velká chyba, je, že tak jak se každý rok člověk trápí s přípravou rohu a přípravou celkově standardek, tak oni na to ani nesáhli. A je to něco, po čem komunita už volá hrozně dlouho, aby se to upravilo, a
nevím, jestli to naschvál ignorují, nebo nejsou schopni to nějakým způsobem přepracovat, ale kdyby tady byla možnost nastavit si na přední tyč, mít třeba, já nevím, záložníka, nejmenšího záložníka, nebo něco takového, tak by to asi bylo fajn, když to takhle před tím zápasem, pokud to fakt chcete jít do detailu, tak si každý ten zápas budete nastavovat, ať tam máte, pokud jste dělali nějakou změnu, tak ať tam prostě máte ty správné hráče. Tohle je docela pain a doufám, že to příští rok změní. Potom, když vezmu tu Ligu mistrů, tak OK, jak jsem říkal, nice to have, ale není to něco, co byste tam tím modem nedali. Úpravu AI už jsem zmiňoval, ta je prostě každý rok, oni se to snaží posunout nějaké dokonalosti, ale pořád mi tam chybí něco velkého. Teďka je World Cup a oni mohli trošičku do toho víc sáhnout, ať i více lidí chce trénovat reprezentaci. Zatím to je docela nešikovně udělané a moc lidí v mém okolí, nebo co jsem se tak setkával, tak ani moc neskouší trénovat reprezentaci, protože to prostě není to ono. Oni mohli to teďka krásně využít. Myslím si, že to je obrovský nevyužitý potenciál, zvláště když vyjde hra a za měsíc vychází World Cup, mohlo se to prostě hezky zapromovat. Ale co se dá dělat? Každopádně nějaké finální shrnutí. Pokud jste fanoušek Football Manager a pokud prostě si nechcete nechat ujít další ročník, tak prostě go for it, protože proč ne, ale pokud váháte, nevíte jestli jít, tak pokud máte předchozí ročník, tak o tolik nepřicházíte. Není tam jakoby nějaká zásadní, úplně šílená změna, která by vám zavrátila zpátky ty peníze, prostě, které do toho dáte. A pokud jste vynechali, máte třeba 21, 20, jo, je to fajn, jako neurazí vás to, víte, co od toho čekat, ale nějaké velké rozdíly, kromě soupisek, drobné úpravy té AI a prostě pár dalších drobností, tak tam nejsou. Takže takhle asi shrnutí za mě. Klidně napište do komentů, jestli to vidíte trošičku jinak, co se vám třeba na tom líbí, co se vám tam nelíbí a případně mi tam určitě napište, co byste chtěli udělat jako další video. Já se chci Football Manageru věnovat trošičku víc, mám v plánu rozjet nějakou větší sérii. Tak tady nechte like, ten určitě pomůže algoritmu. Zanechte odběr, pokud nechcete, ať vám moje videa utíkají. A vidíme se, když tak někdy příště.